Dobrý den, dobré ráno, dámy a pánové, přátelé, milé sobotecké publikum. Myslím, že můžeme začít, že už jsme dali i těm opozdělcům 10 minut a čeká nás zajímavý program, takže by to bylo dobré začít. My jsme už včera začali slavnostně zahájili celý festival, ale dneska začíná ten všední festivalový den a jako vždycky tím prvním, na co přijdeme, tou první programovou řadou vždycky od 9 hodin je programová řada přednášek. My jsme letošní programovou řadu přednášek připravovali zase s panem doktorem Vlastimilem Čechem. Tak, jak je zvykem, jsme to namíchali k tématu festivalu ve stínu, tak, aby tam byla zastoupena literární věda, jazykověda, teatrologie. A vy si můžete přečíst v programové brožuře ty podrobnosti. Teď si myslím, že to nebudeme představovat celé a já bych na chvíličku předala slovo vlastníkovi, kolegovi Čechovi, aby vám řekl několik ještě organizačních záležitostí. Děkuju, dámy a pánové, několik malých poznámek. Tak první. V předsálí jste si všimli, že si můžete rozebrat hosty a tvary, takže prosím, činíte to v míře, jaké uznáte za vhodné, pro své příbuzné, známé a blízké. Paní učitelka Bytišťová prodává regionální literaturu, jako obvykle, na opačné straně, to znamená naše časopisy zdarma, ona prodává za peníze a velmi kvalitní věci. Tak, druhá poznámka. Protože ministerstvo zrušilo akreditační komisi vzdělávacího cyklu našich přednášek, my jsme zachovali osvědčení, které vám potom rádi vystavíme na konci celého přednáškového cyklu a potřebujeme na prezenční listině, kterou vám pošlu, váš podpis. Domluvili jsme se, že minimálně 3 přednášky byste měli absolvovat do konce týdne. Ano? Kdo absolvuje víc, samozřejmě to je jeho bonus, je to jeho přidaná hodnota. Každopádně na škole už dneska pro vás nemůžou vyžadovat akreditované vzdělávání, tudíž i naše přednášky budete tím osvědčením stále prodávat jako další vzdělávání pedagogických pracovníků. Ano? Takže na to prosím nezapomeňte a kdo chce, tak se podepíše. A poslední věc, podobně jako každý rok máme v městské knihovně nabídku z produkce různých nakladatelství, takže prosím, zavítejte tam a seznam toho, co je momentálně k dispozici, vám pošlu také. To je z mé strany všecko, je prosím prezenčka, je tam erární tuška, taky se nám vrátí, budeme moc rádi. A tady máte seznam knížek ke koupi. Děkuju a předávám slovo. Tak a my začneme dnešní přednáškou. Vy už jste zjistili, že hned tím prvním, co vás potká z přednáškového cyklu, je změna programu, protože původně zajištěná přednáška magistry Kláry Krásenské pro její nemoc se nemůže uskutečnit. To jsme se dověděli v pátek odpoledne a máme tady na sobotce veliký poklad paní docentku Ladislavu Lederbuchovou, která se velmi ochotně, i když s různými zábranami, ujala dnešní přednášky. Takže sami víte, pokud ji znáte, že to bude opravdu plnohodnotná náhrada. Vyhovuje ta přednáška i tematicky našemu tématu ve stínu, protože nám dnes představí autora Zdenka Šmída, nevím, jestli ho všichni znáte, ona vám řekne, v čem to jeho bytí ve stínu spočívalo a jak se v průběhu jeho života měnilo. Ráda bych sem tedy paní docentku Lederbuchovou pozvala. Myslím, že ji nemusím moc představovat, ale řeknu to, že její profesní život je spojen se Západu Českou univerzitou v Plzni, s její pedagogickou fakultou.
Zbytek si můžete najít na internetu a nechám, aby sama představila svoje téma a předávám tímto slovo. Děkuji. Prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Vše podstatné jste slyšeli, to neříkám proto, že už pak dál nic nebude, něco bude. Nicméně přistupte k tomu tak, že o té změně jsem se dověděla v pátek odpoledne. Takže náhoda tomu chce, že můžu tu dnešní přednášku uchopit jakoby v určitém odkazu k většímu celku, k dílu, které skutečně jaksi považuji za relativně vzato takové ukončení svých prací o spisovateli Zdeňku Šmídovi. Je to monografie, která je pro vás vystavena v předsálí. Tam si můžete prostě, pokud budete chtít, na daných adresách jednat. A v té monografii se pak dočíst mnohem více, než co řeknu dnes. Ale předesílám, že i to, co dnes řeknu, přestože se to bude v řadě věcí vztahovat už k tomu, co v té knize je, se soustředí na takové plnější rozpracování jedné z epizod spisovatelského tvůrčího života Zdeňka Šmída. Totiž je to autor regionální. A samotné toto tvůrčí postavení v regionu ve vztahu ke kulturnímu centru způsobuje určitou zastíněnost té regionální tvorby. Všichni, kdo vlastně se pokoušeli psát nebo dělat v jiném oboru uměleckém regionu, mě potvrdí, že není lehké se dostat do toho hledáčku a toho hodnotícího poměření své tvorby kulturním centrem. Čili první stín, o němž by bylo možné mluvit, je stín kulturního centra na daném regionu. Zdeňku Šmídovi trvalo hodně dlouho, než ho centrum začalo uznávat a podařilo se mu to plně, až publikací románu Cejch, asi jste slyšeli o tom románu, který je vlastně takovou sudeckou kronikou o vztazích v území dvojí řeči, dvojího etnika, o vztazích Čechů a Němců. Ten román zaznamenal velký ohlas, nejenom tedy domácí literární kritiky a čtenářstva, ale i v zahraničí, v Německu. Nicméně tam, a jak to dokladuju i v té monografii, byli ve vztahu k tomu, jak bylo očekáváno z české strany, Němci velmi kritičtí. A ten román tam vlastně prodělal takovou macešskou pouť, protože nakladatel svévolně zasahoval do textu. Šmídovi samozřejmě se to nelíbilo, oponoval, ne že se soudil, ale ozval se vlastně v takové jaksi nesouhlasné komunikaci, ale nebylo mu to nic platné. Takže zejména pro české publikum ten román je velkým přínosem. A je třeba podotknout, že vyšel mnohem dříve než jiné texty, které se touto problematikou zabývají, ať už je to Katarina Marková nebo spisovatelka Hrušková. Čili to je jeden ze stínů, který vlastně nesl podstatnou část svého tvůrčího života Zdeněk Šmíd. O tom druhém stínu bude vlastně ta přednáška. A jak je inzerováno v té anotaci, v tom abstraktu, bude to vlastně o stínu normalizace na přípravě textů sudeckých šumavských pověstí. Šmídovi trvalo více než 10 let, než text, který byl primárně prvním větším kompozičně uceleným textem s uměleckou ambicí, o němž
si vysnil, že by mohl být jeho vlastně prvním textem publikovaným. Jde o autorskou parafrázi šumavské pověsti, dal svému textu název Pověst o Hannesu Gruberovi. V nakladatelstvích neuspěl. On měl už za sebou určitou literární zkušenost. Ne publikační, ale i to, co vlastně dneska pro většinu českého čtenářstva Zdeněk Šmíd znamená, to měl teprve před sebou. A to tu vodáckou Bibli, proč bychom se netopili, a ne vodácký průvodce profesor. To je kniha, která mu zajistila širokou popularitu, která vlastně se stala takovým příznačným spisovatelským jaksi cejchem, dobrým teda cejchem jeho jména. Nicméně i s touto knihou byly nesmírné publikační potíže. Tam se na tom podepisuje i ten, jak jsem předeslala, ten cejch toho kulturního centra. Ano, čili tam se prostě spojila řada takových jaksi málo vstřícných věcí. Když jsem předeslala, že Šmíd už nebyl přímo jaksi literárním nováčkem v dané situaci, jsme na začátku 70. let, tak jsem měla na mysli především jeho kompozice průvodních textů pro koncerty kapely, které hrál. Byla to folková kapela s názvem Plavci Bochov. Byla velmi úspěšná v dané době, účastnila se porty v řadě ročníků, získala řadu ocenění. Při těch koncertech vlastně Šmíd byl osobností, který textoval nejenom písně, ale vytvářel ty doprovodné texty pro to koncertní užití, to znamená ty moderátorské vstupy a tak dále. A z těchto textů, kterým začali říkat lodní denní, neboť ta parta muzikantů byla parta vodácká. A díky nim také i Šmíd vlastně jaksi přičichl k tomuto sportu a stal se vodákem. Takže šlo o partu učitelskou, s kterou pracoval blízko Karlových Varů, městečko Bochov, tam pracoval na základní škole jako učitel a s tou učitelskou partou provozovali tedy vodáctví a hráli v té kapele Plavci Bochov. Čili ty texty, které byly užitné pro tu kapelu, to jsou vlastně Šmídovy texty z takzvaného lodního deníku, z nichž potom vznikla ta kniha Proč bychom se netopili. Nicméně i s touto knihou byly nesmírné potíže. Ale tady vlastně je třeba upozornit na takovou žánrovou diskrepanci, protože ta parafráze pověsti pořád je v žánru pověsti. A proč bychom se netopili, to je vlastně vyprávění v takovém lehkém tónu o vodáckém životě. I tohle to ukazuje na takovou jakousi dvojdomost toho autora. Když se potom podařilo, já se dostanu k podrobnostem za chvíli, když se potom podařilo publikovat toho vodáckého průvodce pro Ofélii, tak víte, kdo znáte ten příběh vodáků, že Šmíd navázal dalšími díly, že vytvořil takovou sérii. Ten druhý díl se jmenuje Proč bychom se nepotili, když šel v 80. letech. Aneb jak se chodí po horách. A jde vlastně o obdobné kompozičně vzato zpracování zážitků z vysokohorské turistiky v Tatrách.
A potom po 12 letech ještě přibyla třetí kniha do té série, ta se jmenuje Proč bychom se netěšili. A je vlastně takovým jakoby zpětným pohledem lidí, řekněme už toho pozdějšího středního věku na to jejich sportovní konání předchozí. Čili Šmíd je bez ohledu na veškeré stíny, když tady budu mluvit, autorem populární, zejména díky té vodácké trilogii. Ale už jsem předeslala, že i publikování tohoto druhu literatury pro něj bylo velmi obtížné, zpočátku úplně nemožné. Zůstaňme teď na té straně těch pověstí. Šmíd by si zasloužil, aby se stal populární i jako autor autorsky zpracovaných regionálních a lokálních pověstí, protože jeho přístup k nim je dán vlastně i jeho, řekněme, životním postojem a schopností ten humorný pohled na život transformovat do komična textu. To je prostě deviza, kterou on disponuje a které má jako málo konkurentů. Takže on vytvořil řadu knih s tématem pověst. Ať jsou to pověsti krušnohorské, nebo karlovarské, nebo pověsti chodské. Možná si vzpomenete i na některé názvy. Ty pověsti z Karlovarska, respektive ty travestie těch původních pověstí, shrnul do knížky Strašidla a krásné pany. A třeba pověsti z Chodska zase s názvem Dudáci a vlčí hlavy. Jsou to velmi komické texty. Ten styl je blíže právě těm dalším Šmídovým věcem, humoristickým nebo satiricky zaměřeným románům. Třeba román Babinec prostředí středního školství a další. Ale i Cejch je vlastně románem, který stojí v podstatě na kategorii absurdna, čili opět jde o určitou tvář komična. Nicméně už jsem tady předeslala, že začínal úplně jinak, když odhlédneme od těch textových vstupů pro ty koncerty, z nich se potom teda stal ten vodácký průvodce. On totiž od dětství toužil být spisovatelem. Jeho inspirace nebyla životní jako taková, ale opravdu literární. On se pokoušel už v raném dětství psát takové povídečky o indiánech pod vlivem četby Májové. Miloval Foglara. Přečetl jako dítě Foglara, takřka, nebo téměř celého. Čili jeho první pokusy literární, které vyšly s velkým zpožděním díky péči jednoho z jeho kamarádů, tak vlastně nesou stopy těch literárních vzorů. Jsou to takové alfoglarovské nebo almájovské povídečky. Když byl starší, tak o tom svědčí i určité deníkové záznamy. Chtěl být Hanzelkou a Zikmundem. Chtěl cestovat a psát o tom knihy, takhle to tam přímo píše. Chci cestovat a psát knihy jako Hanzelka a Zikmund. K tomu se též dobral, protože v té poslední fázi tvorby napsal řadu cestopisů, ale o tom tady nechci mluvit. Jenom jsem chtěla upozornit na fakt, že ty primární začátky jeho spisovatelské dráhy nesouvisí ani s tím travestickým postojem ve vztahu k literárním vzorům, ani s vodáctvím, ano, přestože díky tomuto se stal populární.
Je to pověst, která ho fascinovala. A věnoval vlastně té práci s pověstí mnoho úsilí. Z toho travestického bloku, nebo opadá mi slovo ranec, to není hezký, že jo? Prostě je to hezký. Je to hezký. Tak z toho travestického rance vlastně se vymykají pověsti, prostě do něj nepatří ty, které byly napsány úplně nejdřív. Nejsou to travestie, nemají parodické nějaké jaksi úlety. Jde o autorské parafráze sudeckých šumavských pověstí. Jednu už jsem pojmenovala, pověst o Hannesu Gruberovi, a druhá se jmenuje Balada o Katarině. Když rodina Šmídová potvrdila, že pověst o Hannesu Gruberovi byl první text, který on jako autor pociťoval jako ucelený, hotový, a toužil ho publikovat, že to byl v podstatě tedy jaksi první literární čin, odhlédněme od všeho ostatního textového, co vzniklo předtím. To on si velmi cenil a považoval to za svůj první literární kus. Spolu vlastně s tímhletím pověsťovým textem tak začaly vznikat ti vodáci. Proč bychom se netopili? Ucházel se o publikaci obojího, jsme na začátku 70. let, v pražském nakladatelství Olympia, neb je to za Abilo a je to zaměřené nakladatelství na sportovní tematiku. Čili se domníval, že ti vodáci tam mají největší šance. Přihodil toho Hannese. Ne do jedné knihy, ale věřil, že to je tak kvalitní. Což poté, co to vyšlo po řadě let, to byl třeba jenom potvrdit, že to je výsostná literatura. Domníval se, že ta Olympia to vydá jako samostatnou knížku. Mýlil se. Odmítli i ty vodáky. Protože v tom nakladatelském posudku bylo uvedeno, že to je o lidech, kteří nevykazují známky socialistického stylu života. Ano. Prostě to sportovní téma nevyhovovalo. Přestože to je o kamarádství, o odpovědnosti za druhého, o přírodě, o lásce k tomu sportu. Prostě nakladatel Olympie odmítl toto vydat. I obrátil se Zdeněk Šmíd na další nakladatelství, o němž věděl, že publikuje něco se sportovní tematikou, a to byla Českobudějovická Růže. Samozřejmě opět neuspěl. Kdo znáte tu takzvanou vodáckou Bibli, tak se můžete jenom divit, že je to nádherná, jaksi zábavná literatura, neklade si žádné vysoké, jaksi literární cíle, nicméně je to dobré, v tom nejlepším slova smyslu čtivo, je to dobré čtivo. Neuspěl, opět protože to je málo socialistické. A oba ti nakladatelé v těch posudcích uvedli, že by bylo třeba, aby postavy, které tam fungují jako ti vodáci, aby to byli dělníci. A aby se tam prostě řešily takové ty banální všednodenní věci dělnického zaměstnání. Samozřejmě Růže odmítla, tam byla i naděje, že Českobudějovická Růže bude mít lepší vztah k těm šumavským pověstem. Ne, spletl se, nic se nekonalo, odmítli, i toho Hannese.
nakonec byl v podstatě takto, protože chtěl být spisovatelem. Víceméně ne donucen, ale prostě byl ochoten proto mnohé udělat, především dosadit ty dělníky do té vodácké knihy. Takže s pomocí redaktorky Olympie v tehdejší době, teď už jsme v polovině 70. let, do psychy těch vodáků vmontovali tu dělnickou starost o to, jak to bylo včera u té frézy. Nebo co vlastně jako dělat, jako jaký máme plán, jestli plníme plán. Že? Takže to tam teda vmontovali. Redaktorka Olympie, jméno znám, teď si ho nevybavím, je to uvedeno i v té knize, ale tam nerozebírám takto podrobně ty věci, ano. To dala ke schválení. Pro cenzuru to bylo dobré, že tam tyto věci našla, čili Žmíd, ta redakce, dostala povolení k publikaci. Byli natolik smělí, riskovali fakt, že to už totálně potom nebude moci vyjít, ale šli do toho rizika, že pro tu publikaci tyhle ty věci, které označovaly ty vodáky jako dělníky, prostě vyškrtali. Ano. Prostě po tom cenzorním schválení to osvobodili, ten text. V roce 1979 tedy vyšlo první vydání Proč bychom se netopili, anebo vodácký průvodce pro Ofélii, a vyšlo to v Olympii. Šmíd se domníval, že když tam takhle se zaháčkoval z té Olympii, zkusil tam znova nabídnout toho Hanese. Marně. Vodáky vzali, dokonce byl osloven, aby uvažoval o nějakém pokračování, že už teďka jako s těma dělníkama, že to je dobrý, že jo. No ale jeho trápil ten Hanes. Hanes vyšel. Vyšla i balada o Kataríně. Obě ty šumavské sudecké pověsti, které jsou netravestické, které se stylově velmi vzdalují od těch travestí karlovarských a kockých pověstí. Jsou to pověsti básnivé. Je to próza vlastně psaná básnivým stylem. Jsou to básně v próze v podstatě. Pověsti vyšly, ale podmínka byla v západočeském nakladatelství, kam Šmíd tedy předložil tyto pověsti, aby k ním dopsal právě to, co ta nomenklaturní, tak nakladatelství bylo nomenklaturní, že jo, ale teď jsem se přeřekla, co ta normalizační nakladatelská politika chtěla. To znamená, dopiš tam něco současného, dělnického, pokud možno s napraveným hrdinou. No, on to tak jako toužil to vydat, ty dvě pověsti. Odmítli vydat ten diktik šumavský. Tak zvolil látku opět šumavskou, ale ne úplně ze žhavé současnosti, ale je to obraz 50. let. Šumavské obce, kam se dosídlili Češi, Slováci, Rumuni, Cikáni. Prostě tak, jak to ta tehdejší poválečná politika chtěla. A je to relativně vzato velmi neradostný obraz té sudecké lokality. Vůbec se tam jaksi kriticky nemluví o tom odsunu Němců. Ale to všechno vyplývá jaksi mezi řádky. Protože tam přišli lidé, kteří k tomu kraji neměli vůbec žádný vztah. Nicméně pozitivním hrdinou, a to vlastně zachránilo potom všechno, i ty sudecké pověsti předchozí, hrdinou tohoto příběhu, který nazval Šmíd příběh
Teď mi to vypadlo. Příběh šumavského Foršta. Hrdinou je lesník, který kromě toho, že plní vlastně těžbu dřeva, tak se stará jakoby o ten kraj, o to okolí, o tu obec. Opatřil odvoz dětí do spádové školy a vůbec je takovým jako velice aktivním občanem. Ano. Takže to v podstatě hrálo pro toho autora. Takže nakonec v tom západočeském nakladatelství vyšla kniha, která jakoby mapuje ty tři textové příspěvky, z nichž je tvořena, a jmenuje se Trojí čas hor. Vyšla v roce 1981. Ta třetí povídka, Příběh Foršta, je cizí jednak tomu pověsťovému stylu, jednak tou časovostí, protože obě ty pověsti se konají dávno. Ano. Je to pověsťový čas, kdysi. Ale není to kdesi, je to na Šumavě a je to v sudeckém prostoru. Já bych teď s dovolením se trochu přidržela toho textu, abych vám ukázala, proč vlastně pravděpodobně, on to nikdo nepotvrdí, proč pravděpodobně tak dlouho narážela ta sudetská pověst o Hannesu Grubnerovi na odmítání nakladatele. On totiž zcela nepokrytě vytvořil obraz té Šumavy jako území dvojího lidu, dvojí řeči, jako území soužití Němců a Čechů. A upřímně řečeno, hlavně Němců. To bylo to, co vadilo. Protože Sudety, už ten pojem vlastně byl spolitizován. Já se tady přidržím odborného výkladu obsahu pojmu Sudety. Sudetské hory, latinsky Sudetí Montes, jsou především asi Krušné hory v území Československé socialistické republiky v době římské. Píše Encyklopedie antiky, editoval Svoboda v roce 73. Jiný autor. Výraz Sudeta Ore, neboli Sudety, pochází z Ptolemájovy mapy světa z 2. století našeho letopočtu, ve které označuje název pohoří v městech, kde jsou dnešní Krkonoše, Polické a Jeseník. Archaický pojem Sudety, sudecký, vystihoval většinou horský či podhorský ráz příhraničních krajů, kde Němci sídlili. Přes němčinu se pak dostal do češtiny, říká autor Jenčík ve své knize o českém pohraničí. Vyšla v roce 2018. A tento prostor, nebo to, co označoval Sudety, platilo i pro další pohraniční oblasti. Krušné hory, Šumava, Český les. Tam, kde prostě Němci sídlili. Mnichovskou dohodou ze září 1938 se stalo toto území součástí hitlerovské Třetí říše. Pojem Sudety byl spolitizován a po druhé světové válce jako takový v květnu 1945 oficiálně zakázán. Cituji, používání názvu Sudety jako odvozenin, jeho odvozenin a podobných výrazů v době okupace je nepřípustné. Pro označení příslušného území buď užíváno názvu pohraniční území, píše Velčovský v knize z roku 1919.
Poválečný odsun československých občanů německé národnosti v roce 1945, který se měl oficiálně týkat nacistů a kolaborantů, ale jehož realizace, zvláště v Sudetech, tomu neodpovídala, včetně násilí rudých gard, byl v době normalizace vykládán jako politický akt, nepřipouštějící historickou interpretaci a diskusi. Tento akt, jehož nedotknutelnost v dané době, zaštiťovala i oficiální doktrína o německém sudetském revanšismu, který ohrožuje život v československém pohraničí. Pojem Sudety vzbuzoval a dosud může vzbuzovat politické konotace, ale já ho užívám pro označení daného území, tak jako jsou lokalizovány ty pověsti Šmídovy. Jsou lokalizovány na Šumavu, která byla sudetským územím. V tom západočeském nakladatelství, kde konečně se dočkal, že ty dvě pověsti ze Šumavy byly publikovány v té knize Trojí čas hor, si ovšem kladli podmínku. Nejenom, že doplnil tu třetí povídku ze současnosti v Šumavě, ale podmínkou bylo vytvořit dílo opět podle té normalizační normy s dělnickým hrdinou, s obráceným, jaksi polepšeným dělnickým hrdinou. A to bylo vlastně vykládáno nebo vystavováno právě jako ta umělecká nosnost, že to nebude jaksi alatés, že to nebude prostě hrdina, který od počátku je ten správný, pokrokový dělňas, který si tam dobře povede. Takže i tomu vyhověl. V roce 1977 vyšel jeho román v západočeském nakladatelství s názvem Zbohem Diku. Je to o dřevorubci, čili dělníkovi. A je třeba ale poznamenat tady jakoby pod čarou, že dřevorubectví a vůbec dřevorubecká profese byla u Šmída ve velké úctě. On vlastně spatřoval v té práci takový projev mužnosti. Ano. Odpovídá to tomu stereotypnímu vlastně, té stereotypní představě toho silného, fyzicky silného, ale i psychicky zdatného muže, který ví, co činí, který odešel od nabídky společnosti, který odešel třeba od profese, která není fyzicky náročná, ale vyžaduje tedy nějaké kompromisy třeba a různou poddajnost. Odešel do lesa a kácí stromy. Jo? Čili je to vlastně zase taková ukázka určitého protestu. Nicméně byl to dřevorubec, takže román byl přijat. Ano. V roce 77 vyšel. Ale i tehdy zase to nebylo tak hladké. Ten román, který pojednává právě o té svobodomyslnosti, o těch romantických vzorech toho hrdiny. Ten Dick, to je zase jako vyčtená figura z té rolkapsové literatury, že jo? To je ten model toho chlapského dobrodružství. Teď jsem se zamotala, promiňte, nenavážu větou asi. Prostě ten román nesl původní Šmídův název Křídla pro frajera. Křídla, romantický vzlet. Že? Musel se toho názvu vzdát, protože paralelně dal do nakladatelství jeden komunistický plzeňský funkcionář svůj románek pro děti. A v tom názvu měl taky frajera a křídla. Jo?
Takže román musel být přejmenován. Takže tam se potom líbilo i to s Bohem Dicku, jakože se ten hrdina loučí s tou románovou, romantickou postavou toho zálesáka. No, takže román se jmenuje s Bohem Dick. Vyšel v roce 77, ale Trojí čas hor vyšel až v roce 1981. Čili ten román sice položil švít na oltář toho západočeského nakladatelství, ale v podstatě mu to nebylo mnoho platné. Teprve potom dopisoval tu třetí povídku do toho diptychu šumavského. Ano. Takže teprve, když vytvořil tu povídku o tom šumavském Foštovi, který tam zabydluje to pohraničí s těmi dalšími tedy přistěhovalci, tak se nad Šmídem nakladatel smiloval a vydal Trojí čas hor. Nádhernou knihu, kterou právě jako knihu transformovaných pověstí a hlavně řekněme jedné pověsti, a to baladě, týká se to té balady o Kataríně, dokázal velice krásně už v 80. letech zhodnotit literární historik Blahoslav Dokoupil. On editoval knihu jako soubor historických proz, která nese název Tak hustě sněží čas. Možná se vám něco ten název řekne. A vybral si pro obsah té knihy Šmídovu baladu o Kataríně z toho Trojího času hor. On z toho vlastně udělal ten Dokoupil, nahlížel na ten text ne jako na pověst, ale jako na historickou povídku. Čili ten pověstový čas, bylo to dávno, vlastně specifikoval do období 30. války, protože taková nápověda, taková indicie v té povídce je, ale vůbec to nemá s historickou povídkou co dočinit. Je to zpracovaná lokální pověst o cikánském děvčeti, které bylo nespravedlivě popraveno a ona před tou popravou zakrádeš. A ona před tou popravou prokleje tehdy jaksi zlaté, dneska Kašperské hory a ty hory vyhoří. Ta kletba přivede oheň na ty hory. Čili tahle ta jaksi sižetově je velice jednoduchá věc, je tím Šmídem vlastně rozpracována do té nádherné básnivé pověsti, do té parafráze Balada o Kataríně. Dokoupil tedy o této baladě hovoří jako o velice zdařilém literárním textu. Vynáší ho velmi vysoko, mluví o figurách toho textu jako vančurovsky pojatý, jako sošní, jako dokonale odvedeném literárním řemeslu. Podivné je, že ne, že si vybral Baladu o Kataríně, ale že když charakterizuje tu knihu Trojí čas hor, tak o těch dalších dvou textech nepadne ani slovo. To bych docela pochopila, že nechce v historickém souboru textů, kde tomu Šmídovi jaksi byli po boku Miloš Václav Pratochvíl, Kerner a prostě tuhle ty špičky toho historického žánru. Ale vždycky tam představuje v širším kontextu ty věci, které jsou v tom souboru. U toho Šmída nic takového tam nenajdeme. Čili zase tam vlastně vadí, že ten Hannes Gruber je text, který jaksi až okatě upozorňuje na tu sudetskou specifičnost toho území. Thank you.
Interpretace toho textu by si zasloužila daleko širší pojetí a kdo byste měl zájem, tak ho najdete v té monografii. Já se soustředím teď jenom na určité věci, které musely v dané době tím textem vlastně dráždit, že se tam vlastně aktualizoval ten problém těch subjektů. Šmíd, Hanese ani jeho rodinu neuvádí do problémů na průmyslných stavů, protože postavy jim nežijí. Nicméně zobrazuje prostor Šumavy zabydlený dvojím lidem a znějící dvojí řečí. Žijí zde, cituji, sedláci z lesních osad, muži s kočičím krokem horalu, jsou tu všichni. Froncl Odum z Opíklu, šenselváčtí dřevaři, mádr Honzl a Weinfutter Sepp a zahnal Jakob z Podlesí. Češi německých zvyků i Němci království českého, vysušených tváří, opírají se o hole zakončené sekerou a o hole skovanými bodci, bez kterých se nevydávají snad ani do hostel. Autor tedy vyjádřil specifičnost lidí daného horského území. Jejich vlastní národní identita je ovlivněna stylem života druhého národa. Mluví o Češích německých zvyků a o Němcích království české. Mluví-li Šmídovi Horalé o svém domově, vnímají Sudety jako zemi mezní, obojakou. Hanes se ptá potulného medvědáře, proč zůstává zde. Proč nejdeš do Čech nebo do Bavor? Do Čech nebo do Bavor? Proč jsi tady v těch Sudetech, že jo? Do vyprávění vstupují místa s původními vžitými názvy, českými i německými. A to je to, co asi taky hodně vadilo. Cituji, do nabitých mechů spálené hory usedá hlas citery. V Rehberku je pouť, Rehberk neboli srní. Medvědář z pouti, cituji, potáhne přes pastviny na Štutenbach, ze Štutenbachy do Nádru neboli na Modravu, na Philipsberg do Filipovy hutě a na Kvildy. A skvělt buď po Vltavě k Volarům, nebo dolů do Kašperského. Je evidentní Šmídova snaha, jak si nedělat rozdíly mezi tím etnikem. I v tom cejchu, jako v románu, tam je evidentní především snaha o smíření těch etnik a jeho autorská snaha. Specifičnost života dvojího lidu v sobě nese bytostné spojení se Sudetami, se zemí, odkud, cituji, do Prahy je možná tak daleko jako do země turecké, určitě dál než na bavorskou stranu. V ledových pláních Plattenhausenu se žene třpitivou tmou černý pes a oči mu hoří. Ten obraz magického černého psa je takovým signálem toho, že Sudety jsou územím obsahujícím tragický moment. Celá ta pověst je vázána na evropský literární kontext romantického uchopení příběhu o vztahu muže a vodní víly. Sami si jistě vybavíte řadu textů, kde ta láska člověka k té mystické bytosti je pro člověka tragická až smrtelná. Ta vodní víla toho muže zahubí. Ať už je to u Goethe v Rybáři, nebo u Heinricha Heina v jeho Lorelei. A v dalších. Puškin má takovou básen. A vzpomeňme třeba i na Andersena, na jeho malomorskou vílu. Takže tam je to spíš inverzně. Nicméně ten vztah muže a vodní síly, víly, je v základu pověsti i o Hanesu Dubrovi. Nebyl by to však autor
autorských, spisovatelských, poetických schopností Zdeňka Šmída, kdyby vlastně s tímto příběhem autorsky nepracoval a neinovoval vlastně tu linii příběhu ke smrti hrdinu. Hanes opouští svou rodinu, manželku a dcerku Hana a spojí svůj život s Vílou, ale ne tak, že Víla ovládá život jeho, ale on svou láskou z Víly učiní člověka. Z Víly učiní ženu. Pojmenuje ji Květina. Na rozdíl od něho, když se dotkl toho mystična, je to tam vlastně i zase sižetově uděláno dobře. Na rozdíl od něho, který dostal dar věčného mládí, Víla stárne. Stárne ke smrti. A je pohřbena v tůni, z které vzešla, ne jako Víla, ale jako člověk. Hanes se té tragické smrti, tomu tragickému závěru též nevyhne. Nicméně se vydá po Otavě za lodičkou skůry, která mu připomíná vlastní dětství. A jeho tělo rozbité potom najdou pod Rejnštejnskou pilou. Čili i Hanes končí tak, jak si vyžaduje pověst. Přestože on vlastně zákonitost pověsti v mnohém nedodržel, Šmíd mu dal vlastně sílu, aby ty zákony porušoval. Představte si, že Víla, která má za úkol, za pověstový úkol, toho může zahubit, tak ona jako člověk, jako Květina, ho třikrát vyrvala smrti. To znamená, že ona ho svou láskou vlastně chránila. A teprve poté, co zemřela, tak on též tragicky zahynul. Už neměl tu její ochranu. A je úplně paradoxní, že ho zachránila i ve vodním prostředí. Tam se píše, no horalé neumějí plavat. V horách nejsou žádné rybníky, žádné řeky, v nichž se dá plavat. To jsou tam ty potůčky teprve, že? Neumějí plavat, takže on, když uklouzl ve vidře na kamene, tak se téměř utopil, přepadl do té vody, že? Ale ona ho zachránila. Dále ho zachránila v mokřadech, kde se propadal tedy do bažiny. Ona ho zachránila. Čili to pojetí té pověsti, té parafráze, je vlastně proti zákonitostem té lidové pověsti. Už to je velmi, velmi překážené. A ten jazyk je úžasný. Jak už jsem řekla, jsou to básní pověsti. Přestože koncem těch 70. let Šmíd už byl evidovaným autorem románu S Bohem Dicku. V Olympii se nakonec smilovali nad vodáky a v roce 1979 mu vydali ten první díl. V roce 81 vyšel Trojčas hol. Tak pro literární kritiky byl autorem pořád ve stínu. To byl někdo tam z toho Plzeňska, Karlovarska. Vlastně se ty literární kritiky moc nehrnuly, aby jeho dílo hodnotili. Samozřejmě se našly literární kritiky, ale je jich strašně maloučko a nijak jaksi hluboce ty texty nehodnotí. Dokonce v historii české literatury, v té akademické historii na Hruškově, tak je Šmíd samozřejmě uveden mezi těmi oficiálními autory a jeho prvotina je uvedena jako ten román S Bohem Dicku. Takže došlo, a ostatní tvorba vůbec není zmíněna, ano, vůbec.
pověstová tvorba, travestická jiná. Samozřejmě potom v tom dalším literárně historickém pojednání, které se vztahuje k hodnocení tvorby 90. let, tak už Šmída prostě obejít nebylo lze. Takže se svým Cejchem je vlastně hodnocen v té souborné a interpretační publikaci, mi zase vypadl ten název. V souřadnicích volnosti. Česká literatura 90. let 20. století v interpretaci. A tam se právě v Cejchu velice dobře, zdatně řekněme, s tím, že postihuje ty podstatné věci, věnuje literární historii Bohuslava Dobouky. Znova opakuji, že pověst o Hannesu Gruberovi je vedle toho Cejchu jaksi kvalitou srovnatelný text, i když žánrově jiný, poetikou jiný, nicméně vrcholný text. O něm nikde nenajdete nic. Je uveden potom třeba v soupisu, ale ne po těch jednotlivých textech, ale je tam v soupisu třeba uveden Trojíčas hor. Ale vůbec není věnována pozornost prostě těm pověstem šumavským. V těch normalizačních letech odhadla bych, že to bylo i relativně nebezpečné, a tím víc je třeba ocenit literární kritiku Jana Lukeše. Možná si vzpomenete, byla to taková hvězda, která jako vyšla začátkem 80. let. Mám na mysli kritickou publikaci Prozaická skutečnost. Možná někteří z vás se s tím setkali. A on tam vlastně o tom Šmídovi, o tom románu s Bohem Dyku, velice zasvěceně hovoří. A na rozdíl od jiných lexikonů pozdějších, kde je uvedeno, že to je román z dělnického prostředí o dřevorubci a o kolektivním cítění a tak dále, prostě tak, jak to ta normalizace vyžadovala, tak ten Lukeš už v roce 82 v té Prozaické skutečnosti prostě uvedl, že je to román o romantické touze člověka překročit vlastně určité omezení. Velice, velice krásné pojednání tedy o tom románu. Ale proč o tom mluvím? Došlo vlastně k takovému paradoxu, kdy více než 10 let autor usiloval o publikaci toho prvního textu, za nímž tedy si stál, který nijak nepředělával. A právě proto, že nebyl ochoten to předělávat, tak furt dopisoval další a další texty, které lze hodnotit jako daně za to, aby vůbec byl vzat na vědomí ten Hannes Gruber. Tak se uvádí v těch oficiálních literárních hodnoceních, ať už historických nebo v nějakých souborech kritických, jako první Šmídova věc román s Bohem Dyku. Ten vznikl, když to vezmeme tedy z hlediska té neoficiální chronologie, vznikl až jako čtvrtý, možná další v řadě. Ano. Takže prvním textem, který vznikl a který by měl být prostě takto i čtenářsky chápán, je pověst o Hannesu Gruberovi. Druhá vznikla balada o Kataríně v takovém, jaksi v té představě, že by to tvořilo ten šumavský diptych. Nepodařilo se vůbec, že jo. Potom tedy vznikl román s Bohem Dyku. Potom teprve byla dopsána ta třetí povídka Do trojího času. No a potom další věc. Čili ten stín té normalizační nakladatelské politiky na tom Šmídovi ležel velmi dusivě. To je konstatování, s nímž je možné, protože jsme v tématu stín, je možné skončit.
Bylo mi ctí, že jsem vám mohla představit vlastně proces té Šmídovy tvorby, který je jiný, než tak, jak je vlastně registrován v těch odborných publikacích. Děkuju za pozornost. Velmi srdečně poděkovat paní docentce Lence Lederbuchové za nádhernou přednášku. Možná i vy máte chuť si přečíst ta Šmídova díla, který nám tady řekla. Velmi zajímavě i vlastně s ohledem na ten stín, který je naším hlavním tématem v tomto ročníku. A ráda bych zahájila diskusi. Prosím. Promiň, Irenko, já jsem sama... Můžeš si to řídit, jestli... Já jsem chtěla zeptat, když jsi hovořila o té nepovětelské politice, z jakých pramenů jsi vycházela, jestli v dispozici Fond západu českého nepovětelství s těmi složkami, je to interní projednávání toho, co bude vydáno, jako znám československého spisovatele, tam jsou i ty posudky, tak se píše, co bude ještě tím, co ne, ty recenzní názory a tak dále. Tak to je první otázka, a to je taková otázka, jestli je ty nakladatelé také to mohou uplatnit u politiku zařazení do nějaké knižnice, do nějaké edice, jestli to v tom dá nějakou roli. Tak jestliže začnu od konce, tak o tom nevím nic, jestli se uvažovalo o tom, zda by něco mohlo být zařazeno do nějaké šíře koncipované knižnice, to nevím. A neměla jsem k dispozici ty nakladatelské materiály. To, o čem jsem tady referovala, pochází vlastně z rodinných dokumentů. Ta rodina Šmídová se mnou spolupracovala velmi ochotně. A většinu těch textů jsem měla v ruce, a co nebylo dosažitelné, protože to neměli ani oni, ale prostě nemám důvod nevěřit té rodině. Vycházela jsem i z článků, který publikoval Šmídův syn v Reflexu v roce 2012, kde mluvil právě o těch nakladatelských peripetích, zejména těch dodávků, nikoli v tohoto roku časového. Ale vlastně zase potom z té komunikace přímé s ním, e-mailem i telefonem, tak vím to, co je uvedeno i v té monografii, ne takto podrobně, ale ty odkazy tam jsou uvedeny, jak se na odbornou monografii sluší. Vždycky jde o konkrétní citaci konkrétního e-mailu. Vím od něj, že vždycky vlastně se pokoušel s těmi vodáky, třeba i v té Olympii, uspět s tím Hannesem Guterem. A že byl tvrdší odmítán. A byl odmítán i jako v tom diktiku Šumavském, v tom západu českém nakladatelství. Taky nemám žádný doklad o tom, že nakladatel vyžadoval dopsání třetí povídky do toho trojího času hor, jako povídky ze současnosti s jednostním hrdinou. To se totiž v době, kdy se tohle to řešilo, koncem 70. let, to se neslo Plzní. To vím prostě jaksi, ne jako drb, ale jako ověřený drb, ano, z toho nakladatelství. Čili bylo to vlastně součástí té atmosféry plzeňské kultury. Představ si, že Šmíd musí dopsat. Jo. No ano, tak nakonec se to tam tak projevilo, objevilo. A je to vlastně cizí v té knize, jo, ta třetí knižka. To tam prostě jako stylově vůbec nepatří. To má společného s těmi pověstovými šumavskými texty jenom to, že zase ten fošt je na Šumavě. Ano, je to šumavská věc, čili je to trojí čas hor. Takže takhle. Jinak neměla jsem k dispozici ty doklady z nakladatelství.
Takže, bohužel. Prosím, musím ještě zkoušet. Jsem se tady kdy jsi se s tím zabývala, s tím zdenkajšním vůbec? No, to je otázka celkem bolestná pro mě. Já jsem se tím zabývala mnoho let v jednotlivých dílčích studií, které sledovaly třeba i intertextualitu těch šmigových textů, pověstovou tvorbu a pověst vlastně, nebo pověstovou poetiku, protože on má vlastně, řekněme, polovinu té tvorby věnované pověsti. Jak ta pověstová poetika vlastně ovlivňuje i motivy jiných nepověstových textů. Neřeknu ti přesně, od jakéhože roku byla publikována první ta studie, ale asi začátkem století. Ten záměr to nějakým způsobem shromáždit a vydat předcházel ovšem tragické události v mé rodině. Takže všechno šlo stranou. A já jsem se k tomu mohla vrátit až po velmi dlouhém čase, kdy už se ze mě zase teda, přestože jsem opustila profesi v tom jaksi univerzitním slova smyslu, když jsem se mohla vrátit vlastně k té literatuře od profese zdravotní sestry. Takže se tam vlastně, je tam takový časový průlom, prostoje, ale potom v tom shromažďování toho materiálu a v práci s těmi původními studiemi, které nejsou citovány, to je prostě materiál, s kterým jsem dále potom pracovala. Tak celkově vzato řekněme, že to je 20 let. Bohužel to trvalo takhle dlouho. Prosím. Myslím, že to bylo zajímavé, ale zajímá mě teda aspoň mě, když jsi si narazila v těch dokladech a v těch korespondencích a podobně na Šmídovi vlastní nějaké reflexe toho, jak jsi byl zacházen, jak on to vnímal, nevím, jak jsi zacházejí ti burani politickou kulturní a podobně, to je taky pro nás, myslím, že ale to je zajímavé, že to byla takhle přišená. Ale ten člověk musel teda dělat víc jako spisovatel, něco dopsat, nějak se vyrovnávat jednak s tou hloupostí, ale taky sám se sebou, že teda uhnul. Co, máš o tom nějaká svědectví, že je vlastní dělokrůstva? Z vlastních jaksi záznamů nic takového není. Nicméně z komentovaných jeho činů tou rodinou je. On v době té zoufalosti, tak jako by se zachovala řada chlapů jiných, bez ohledu zda součinnosti s pisovatelem, začal stavit chlapy. Takže se jaksi fyzicky unavil a navíc mu to přineslo mnohé poznání, neb stavěl chatu na zbořeništi chalupy po Němcích. Takže to má vlastně jako i pro něj to mělo inspirační efekt, takhle vlastně začíná cejk, že hrdina se prodírá plevelem na zbořeništi chaty po něm, bo chalupy po něm. Takže k 50 nám Šmídovi, to je taky důležité říct, on vlastně se narodil v roce 37 a podařilo se mu teprve ve 40 letech, protože ty ambice byly o 10 let jaksi dříve, že jo. Ve 40 letech, v tom roce 77, se mi podařilo vydat ten první román, toho Dyka, že jo, z Bohem Dyku. A potom teda se dál potýkal teda, že jo, s tou nakladatelskou politikou. No a na té chatě, kterou tedy dostavěl, v těch místech inkriminovaných, tak mu pověsili jeho vděční čtenáři a přátelé, dílem ti vodáci a dílem další, takovou dřevěnou pamětní desku, na které je to tam taky v té monografii. I když jako nebudete mít vážný zájem o tu monografii, prolistujte, podívejte se na tu obrazovou přílohu, jestli vás to zajímá. Takže je to dřevěná deska, kde je vypáleno Zdeňku Šmídovi jeho vděční čtenářové. No?
Takže dostal vlastně takovéto ocenění od 14. publika. Jinak jako to řešil to přímo na tu otázku tvou, tedy byl to člověk nesmírně vytrvalý. O tom svědčí vlastně to jeho úsilí, že si pořád šel za tím, aby to nějak vyšlo. Teda, že? A myslím si, že si vůbec jako v tomto ohledu nezaslouží, i když jak jinak to posuzovat, no to nejde jinak. Že si nezaslouží, aby byl uveden prostě v té skupině takzvaně oficiálních normalizačních autorů 70. let. Tak jak to uvádí ten Janoušek, že? S texty, které tomu Šmídovi nesahají ani po kolena. I třeba ten školský román Babinec, jestli vám to něco povídá, tak je tam vlastně vedle románu Jana Kohouta, teď nedám ten název, ale to je taková prostě jako břečka ze školního prostředí, založená jenom na takovém tom mezigeneračním vztahu studenti, učitelé a o tom, jak je třeba na ty studenty výchovně působit. Takže to Šmídův Babinec rozhodně není tohoto druhu, jo? To je prostě velice břitká satyra. A druhé vydání tohoto románu doprovodil doslovem Vladimír Just, který ho vysoce tedy jako satirika cení. A takové to laciné srovnávání s Jaroslavem Žákem a jeho typy vlastně těch učitelů a tak dále, že podle toho Linnaeova přírodopisného kategorizování, tak to je jako velice laciné a hloupé. Nebo ten Šmíd usiloval o něco úplně jiného. Já to za Plzeň chci poděkovat, protože ta knížka, ta monografie, když jste ji nedávno v Plzni, tak to byla velká sláva. Já jenom nasměl prostě štěstí, že tady přišel dobrý kamarád a vlastně jsem už chtěl všechny knížky. Takže, jak říká paní docentka, odbohl fakt nesmírně polskýlej, houženatý chlap. A šel do toho konfliktu třeba, když napsal Babinec, tak věděl, že musí opustit tu školu. No, on to trochu plánoval, protože chtěl dělat redaktora. Ale na konci života vlastně se dá říct, že když jsme křtili ty jeho vodácké knižky, tak přijel do Plzně jeho český hejtman, další admiralita celého kraje, aby mu poděkovali, jak se vážili. No. Ale opravdu neměl to vůbec lehké, protože to nakladatelství motorický ředitel byl nahrazen strašným aparátníkem, takže jako to tam tak probíhalo, je to tady veřejné. Kolega Hlobil ví přesně, o čem mluví, protože taky v tom nakladatelství na ty částek pracoval. No, ale na těch knížkách, takže naštěstí tak omluvu. Na omluvu. Ale Zdeněk Šmíd vám jeho nahrávky, kde vzpomíná na svou maminku, která byla Němka, musela zametat náměstí, takže on to v sobě velice ponesl. Bylo to jeho životní téma, jako ten stav těch etnik, velice. A když nám stav vibrace ročí hlavy, tak potom nesměl do doma říct nějaký den. Dovedl si dělat zlé, ne? Ale já to zkazil na a tu kartu prodal pro to, aby se odstěhoval za svým dvou krásnou ženou do Prahy. Děkuju. Prosím. Mě by zajímalo, jestli je náhoda, nebo jestli jsem něco přehledal, je to možné, ale když jsem četla 90 letech pravicích a všechny jeho knihy, kterých jsem mluvila, tak mě to úplně okouzlilo. A pak byla strašná mezera, co se týká vlastně literatury tak nějak české, nic podobného jsem nenašla. Tak a teď mi připadá, že vychází knihy podobného ražení, třeba od Kaboukové, to jsou ty prameny Vltavy, když je to detektivka, tak ta určitá to okouzení tou Šumavou, těmi Sudety tam je, nebo od Michaly Plevisové, taková detektivka.
té jedné šumavské vesnice, tak jestli je to náhoda, nebo jestli ta političnost prostě nebyla tomu nakladateli přijímána, nebo jak to je, protože mně to přijde, že se to teď jako objevuje jako velké halo, že čeští autoři a Sudety, nejenom Šumava, a hrozně se to prodává. Čas oponou trhu. Odpověď, on byl první, kdo se uvážil. A jinak není pravda, že pak jako nebylo dlouho nic. On potom vydal vlastně takové jakoby pokračování cechu, jinak koncipované. Jmenuje se to Lesk a bída čekání. A je to vlastně obraz těch Sudet, to odsun Němců. No. S tou náplavou těch dostěhovalců, s tou vykořeněností toho života, s tím jaksi rabováním i řekněme toho, nebo zašlapáváním toho genialocí těmi komunistickými funkcionáři. A to vyšlo v roce 2002. Čili opět mnohem dříve, než třeba Denmarkové peníze politické. Takže on byl novátorem v mnohem, velmi, velmi odvážným a literárně jaksi dokonalým. Tam lze najít v tom stylu právě třeba téhleté knihy, toho čekání, takové jakoby nedodělky nebo něco, co lze z hlediska nějakých už konvenčně zavedených stylů vyprávění považovat za nedostatky. Ne, to jsou prostě věci, kterými on překračuje tu konvenci. Dobře se to čte. Třeba vezměte si i takovou formální věc, že on neoznačuje přímé řeči vůbec. Už dlouho ne, už v tom cejku ne. Ano. Čili se tam mísí v podstatě řeč toho vypravěče, který zase není jenom autorským, on ejhle najednou je personálním, nebo je tím reflektorem, jo. Čili ta práce s vypravěčem je nesmírně až obdivuhodná a pro mnoha postav není graficky nijak vlastně odlišena, jo. Čili ono se to na vás jakoby tak navalí a musíte si s tím jako čtenáři poradit. Prosím. Já jsem se chtěla zeptat, do jaké míry se tyto knížky překládají do němčiny, to je jedna věc, a potom na začátku si říkal, že byly nějaké připomínky, pokud jsem dobře rozuměla, i z německé strany. Čili jaké byly ty připomínky z německé strany? Ráda řeknu. Ten německý nakladatel si najal kata, který z toho celku vykuchal všechny vlastně věci, které takovým lyrizačním způsobem se dotýkají těch kulturních, mýtických věcí té dané krajiny. Jo. Čili dal jasně najevo, že oni jdou jenom po tom příběhu, ale nezajímá je ta kulturní platforma, na níž tomu Šmídovi nesmírně záleží. Čili on se ozval, hned jak to vyšlo, tak prostě napsal protestní dopis tomu berlínskému nakladateli. Ale bylo mu odpověděno velmi arrogantně, že zásahem toho berlínského nakladatele se té knize pomohlo, aby vůbec byla prodejná. Protože vlastně to pojetí, řekněme, to české pojetí té Šumavy a vztahu k té sudetské lokalitě je těm Němcům vlastně cizí. Jo. Čili oni nestojí o to, aby jsme se při té četbě nožili do těch kořenů, toho rodu, do těch pověstí o Benátčanovi, který tam přišel vlastně do toho Krušnohoří těžit stříbro, že jo, nebo hledat stříbro. Ten cejch vlastně je rodovou kronikou už to, že v té moderní literatuře znova ožila kompozice kroniky. To je skutečně jako kronika, chronologicky pořádané vyprávění.
Tak tohle to prostě pro ty Němce s tím přesahem právě do té, to je ono, on je ten Šmíd je až postižen tou pověsťovou kvalitou, jo, těch věcí. Takže to pro ty Němce je hluché a němé. Takže pryč s tím, že jo. Takže oni mu odpověděli na to jeho nesouhlas, ale s tím, že vlastně té knize pomohli, aby to vůbec bylo prodejné. A v jedné recenzi Jungmann, Milan Jungmann, vlastně si dokázal zjistit, jak moc prodejné to bylo. A ke vší smůle je třeba přiznat, že prodali asi 150 tisků v tom Německu. Že o tu knihu vůbec není zájem. Z té české strany to bylo vlastně očekáváno po té, co jako byla ta zpráva, že to vydají Němci, že bude navázána nějaká přeshraniční komunikace, která už byla. Ten Šmíd v podstatě se vždycky účastnil těch česko-bavorských setkání spisovatelů, která se konala v Plzni. Takže tam prostě bylo jako zaděláno jakoby na další, lepší spolupráci, že jenomže ten Berlín hold nejsou Bavory, že jo. No. Takže je to jinak všecko. No. Takže tomu cechu vlastně ublížili ti Němci velice, protože to je nepominutelná kvalita toho románu, že to má právě ten přesah do těch mýtických hlubin té krajiny a toho kulturního nánosu té krajiny. Prosím. Tak, prosím. Pokud je tomu tak, tak velice, velice poděkujeme paní docentce Letruchové. Já jsem moc ráda, že jsme začali právě tuto přednáškou a že paní docentka se nám předvedla jako odbornice na Zdeňka Šmída, velmi zajímavého, jak jsme se dověděli, spisovatele, a těším se taky z toho, že byl čas na diskusi. Prostě byla to podle mě taková dokonalá přednáška pro naše sobotické publikum. Takže děkujeme. Když jsem se to dověděla v pátek odpoledne, Irenka může být ráda, že je naživu. Ať si gratuluje.